Tak proč si muži myslí, že existuje svatba a potom smrt? Proč mladí lidé rádi žijí na psí knížku? A proč si ale všichni myslí, že nebo 7% snad si myslí, že na tu psí knížku to do budoucnosti nevydrží? A zda je svatba přežitkem katolické nebo křesťanské civilizace? A nebo jestli potřebujeme tyhle ty mýty a všechny tyhle ty věci, ty tradice a klasické věci k našemu životu? Na to se dnes zeptáme manželského poradce Luciana Kantora, který už tady s námi sedí ve studiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Existuje teda vůbec nějaký správný čas na svatbu, nebo dá se to nějak definovat? Ono jako správný čas na svatbu, tam je důležité vůbec si vymezit ten obraz té svatby. Protože svatba v té historii je něco, co už z těch jakoby jazykových struktur je, že žena se vdává, to znamená, že se dává v šanc muži, a muž se žení, to znamená, že přebírá za ní zodpovědnost. A to určitou část jako světa to běželo, protože vlastně ten muž opravdu byl tím, kdo chránil to rodinné hnízdo, kdo přinášel do toho nějakou kořist, peníze, a žena vlastně uvnitř toho hnízda se starala a pečovala o ty děti. Dneska vlivem emancipace vlastně toto prvotní to nastavení mizí a je tam vlastně to druhotné nastavení, které je velmi důležité, a to je vlastně rituál. Vy jste zmiňovala, že je to nějaký rituál, a to je ukotvení toho vztahu a svazku v tom sociálním poli. Takže vlastně svatba je věřčení, tento muž patří ke mně. Vlastně svatba je rituál dneska pro to okolí, aby věděli, že tyhle ty dva utvořili buňku a budou žít spolu. A dá se říct, že je dnes něco jako moderní nebrát se a žít jen tak na hromádce? To nebrát se, já že nechci soudit, vycházím z toho svého obrazu a můj obraz je, že lidi se neberou spíše ze strachu. Jo, protože říkají se, jsme spolu, je nám dobře. Tady soused se oženil a po 5 letech to vypadá tak, jak to vypadá. A už je pod pantoflem. Takže to je... A rozvádí se. Třeba, jo. Má nějaké problémy a v té chvíli si to spojí s tím, oženil se, vdala se. A potom je tam další blok v tom, že vlastně, když se člověk s někým ožení, vdá, tak vznikají právní mantinely a lidé se bojí vlastně toho, že když by se nahoru rozcházeli, tak to bude složitě. Tak nejjednodušší je být jakoby spolu na psí knížku, ale jak jste říkali, ono po čase člověk potřebuje mít to zázemí a tenduje k tomu vlastně si vytvořit ten rituál. No, já jsem totiž dneska četla nějaké statistiky a teď nevím, jestli 40 nebo 60% lidí ve věku od 23 do 30 odpovědělo, že se teď nechtějí prostě brát a vyhovuje jim jenom spolu žít. Ale 7% z těch 40 nebo 60 jenom věřilo v to, že to soužití partnerů může takhle trvat bez té svatby, což je jako docela podivný, to je takový protimluv. Jakože teď se nechceme brát, ale vlastně vůbec si nemyslíme, že to takhle může vydržet, protože se budeme brát, až budeme chtít mít děti, nebo až budeme starší, nebo až si budeme říkat, že už jsme natolik vyblázněný, že už nikoho jiného stejně nepotkáme a že ten, s kým žijem, už nám vlastně stačí, nebo proč? Tam vlastně jde ten věk, kdy člověk chce vstupovat do toho svazku manželského, odpovídá vlastně tomu, jak je nastaven, co od toho manželství očekává. Pokud v tom manželství očekává vlastně nějaké dobré intimní chvilky s tou danou osobou, příchod dětí do rodiny, tak má tendenci se ženit, vdávat dřív. Jo, mezi tím 20. 30. rokem. Pokud vlastně na tom žebříčku nahoře je kariéra, nějaký vlastně jakoby stabilita, kvalita, tak v té chvíli se má tendenci brát po 30. roku. Staromáku, nicméně teďka pokračujeme s Lucianem Kantorem, manželským poradcem v tématu docela složitém, a to je čas na svatbu. A
mě napadá, možná, že je to můj subjektivní pocit, ale jsou to většinou ženy, které tu svatbu chtějí a tlačí jakoby toho muže, aby se vzali. Jenom to musím dělat, že mi kamarádka právě říkala, že důležité jsou tři kroky, když se chce vdávat. Nejdřív o tom jako lehce mluvit, potom o tom jako hodně mluvit, potom mlčet dlouho. Ne, ještě tam byl mezi tím mezistupeň, že se musí dávat potom lehké náznaky, jako viděla jsem bílý šaty, ale nic k tomu neříkat dál. A pak se musí dlouho mlčet a vůbec se k tomu nevyjadřovat. A pak ten chlap si začne říkat, Ježišmarja, tak ona už si mě nechce vzít, tak to má asi někoho jiného. Přiskočí, požádá a žena má to, co chtěla. Tak nevím, jestli to takhle funguje. Tak asi kamarád, co ten algoritmus vyhovuje. Zpátky k té otázce, ano, většinou ženy jsou ty iniciátorky vlastně toho kroku k tomu, k té svatbě. I tady bylo zmíněno vlastně, že ta žena je tou iniciátorkou. A proč? Tak víte, ono je to tak, že z toho principu ta žena má větší tendenci se kotvit. A ten muž má tu tendenci vlastně jakoby být mimo to své teritorium. Ono je to vidět i třeba v domácnosti. Jo, když si vezmete teritorium ženy, je celá domácnost, celý dům. Teritorium muže je mimo obytnou plochu. Jo, to znamená garáž, půda, dílna, jo, toaleta. A nebo když je v obytné ploše, komunikuje s venkem. To znamená počítač, televize. Jo, a je v té interakci. To je dobrý. Jo, takže vlastně ten muž potřebuje signály o tom, že ta jeho partnerka by ráda zakotvila a že už jí jakoby dochází trpělivost v tom jakoby čekání. Ve chvíli, kdy to udělá razantně, tak se muž může vylekat a zmizet. Mm-hmm. Ve chvíli, kdy to udělá jenom v tom náznaku, tak on pochopí, že už není čas jakoby otálet, vybírat tu správnou, že tu správnou má před sebou a že jí má odvést k oltáři. Takže ona se mu musí prostě takhle jako nabídnout. Ona mu má říct prostě nabídni si mě, jsem tady pro tebe, už to takhle je. No to jsou jakoby ty rituály, ty zástupy. Ono v tom partnerském vztahu většinu těch kroků začíná ta žena, aniž se to jakoby ten pár uvědomuje. Takže prostě máme takový matriarchát svým způsobem. To není matriarchát, prostě každý potřebuje něčeho dosáhnout, tak v té intenci vlastně podniká kroky. No a mě by ještě právě k tomu zajímalo, právě proč si ti muži myslí, že je půlka mužů, kteří si myslí, že dítě se rovná tomu, že pak bude, až bude dítě, tak pak už jenom umřu. A druhá půlka se nebojí dítěte, ale bojí se svatby. Takže mají klidně dítě, ale potom, když má přijít k té svatbě, tak je to právě svatba a potom je smrt. Kdybych to měl zlehčit, tak to je vlastně, čeho se oni bojí jakoby víc. Ve chvíli, kdy se bojí tchýně, tak se bojí svatby. A ve chvíli, kdy se bojí toho, že budou sesazeni z té pozice jedničky, tak se bojí toho dítěte. Protože ve chvíli, kdy přijde do vlastně rodiny, vzniká ta rodina, je tam dítě, no tak ta žena samozřejmě vytvoří tu buňku s tím dítětem a muž by měl být tím, kdo vlastně tu buňku začne chránit a nebude se do ní jakoby vtlačit. A ještě máme jakoby v sobě nějakým způsobem zakořeněné to, že se jakoby naše generace třeba nemá vdávat a ženit jako v mladém věku, protože jsme se s několika mými přáteli shodli v tom, že rodiče vždycky říkali, hlavně se neberte brzo, a máme v hlavách zakořeněné takové to, jakože když jsou nějaký dva lidi manželé, tak už to znamená, že jsou to starý lidi, kteří sedí u televize, on otevírá pivo, ona servíruje chlebíčky a pak nakonec, když přijdou prostě do té hospody dva mladí lidi, kteří nakonec řeknou, my jsme manželé, ale jsou prostě, když spolu chodí a chodí do kina, chodí do hospody, chodí tancovat, ona má kamarádky, on má kamarády a jsou úplně normální. Ještě než vás pustíme ke slovu, tak mě napadlo na to reagovat tím, že já mám v okolí momentálně minimálně tak 2-3 holky, kterým je 22 a vdali se. A je to vlastně skvělý. A já třeba jako právě přicházím osobně na to, že ty lidi vlastně nejsou vůbec divný, že to je úplně normální, že to je v pohodě, že to je dobrý, že je to jako v nás nějak zakořeněný, že ta svatba prostě má být jako deal, že ty lidi vypadají pak jako, že se změní tu svatbu, a přitom to tak není. Já si myslím, že je to daný vývojem společnosti, že před 89. rokem ty páry se zdávaly dřív,
než po 89. Protože najednou přišly ty možnosti seberealizace té kariéry. A dneska si myslím, že už mnoho párů zjišťuje, že pro ten život nepotřebuje tu velkou kariéru, ale potřebuje tu vzájemnost. A proto ve chvíli, kdy najdou tu oporu v tom muži, tak klidně ve 20, v 22 řeknou ano, já budu mít rodinu, budu mít děti, nepotřebuji nastartovat velkou kariéru, ale vím, že až budu chtít po těch dětech se jít realizovat, tak mi to ten muž nějak umožní. Jo? Takže já myslím, že to jsou zdravá manželství. Podle mě je jedno, jestli tomu páru je 20, 30, 40, ale myslím si, že i 40-letý manžele by měli vyrazit do společnosti a vypadat, že se umí bavit sami. Jo? Že vlastně tam není takové to kliše, že jeden bez druhého nemůže se ani hnout. A že to je takový to mamo, tato, takový tenhle ten model toho, že právě jakoby ani jeden vlastně nemá svým způsobem přátele a potom akorát na sebe jako štěkají, ale přitom jsou pořád spolu. To je uzavřenost toho vztahu. Že jo? Manželství není o tom, že by se ta buňka měla uzavřít, ta se jenom vymezí a vymezí si hranice. Ale jak se vymezí hranice, tak by se taky v rámci vlastně té svatby měly vymezit v těch hradbách ty průchody, jak můžou vycházet z ty buňky ven a vracet se. Prostě ty rituály. Jo. A kdybychom to vztáhli lehce na naši generaci, tak je spousta párů, kteří se třeba poznali, bylo jim 15 na střední škole a jsou spolu do těch 23, 25. A pak nastane ten okamžik, kdy najednou se ta situace vyhrotí a je to buď a nebo. Buď se vezmeme, abychom to posunuli dál, anebo se rozejdeme a každý si najdeme nového partnera. Jak se díváte vůbec na řešení této situace? A je potřeba, aby nějaký takovýto bod vzniknul, aby se ti dva rozhodli, co dál? Určitě ten bod tam je nutný, protože pokud vlastně vstup do toho manželství předpokládá dvě protichudné roviny. Jedna rovina je, že ten pár už by měl být jakoby rozumově na výši natolik, že toho druhého částečně poznal, to znamená, že o něm ví dostatek informací. A na druhé straně by měl být ještě dostatečně naivní, aby ty stíné stránky, které by ho mohly v pozdějším jakoby čase odradit, eliminoval. Aby prostě jakoby vlastně člověk by měl mít dostatek informací, ale ještě dostatek naivity. Ve chvíli, kdy se vdá ožení brzo, tak přichází vlastně takové zklamání po svatbě. A ve chvíli, kdy vlastně se ta doba mine, tak mi do poradny chodí vlastně páry, které už jsou vyčpělé, které vlastně jakoby myslí si, že když se v tuto chvíli ožení a vdají, takže se někam posunou, ale už se někam neposunou, protože vlastně vyčerpali ten čas. Vy jste řekl vyčpěle, to zní hrozně. No, to zní opravdu strašně. Ale je to tak. Pokud je nějaká doba, kdy se ti lidé mají brát a můžeme to nějak specifikovat, tak to si necháme na naše další studio, kterým budeme... Já mám na klíně opět už dnes po třetí notebook s vašimi dotazy. Nejdřív se ale chci zeptat právě na tu obecnou délku, jestli se to vůbec dá specifikovat, jestli se dá říct, kdy je správný čas na svatbu, po jak dlouhé době vztahu třeba. Tak rozhodně bych nedoporučoval, aby ke sňatku docházelo dřív než po 2 letech, protože 2 roky jsou takové, prostě je to stádium zamilovanosti. A myslím si, že jestliže vztah trvá déle než 10 let a není sezdán, tak už tam potom jsou jiné mechanismy a potom ten vstup do manželství začíná mít svá specifika, které je potřeba ošetřit. Takže něco mezi 2 a 10 lety. Já si myslím, že ideální je tak jakoby u toho prvního sňatku 5 až 7 let. U prvního sňatku? No ano, protože ve chvíli, když se někdo rozvede, tak v té chvíli tam do toho vstupují jiné věci a myslím si, že ta doba se zkracuje. Mm-hmm. Tam spíš to záleží ne na tom páru, ale případně na těch dětech, které si někdo nese z toho minulého manželství. Já jsem se jen lekla, že už mám jako pro jistotu počítat, že bude i druhý, ne. Tak abych si to naplánovala. Ne. Na etapy. Ne. Tak jo, tak se podíváme na ty dotazy, které tady máme. Já si myslím, že se žena chce v jistém
svém věku vdát, ne proto, že by chtěla hnízdit, ale spíš proto, že se rodí jako slečna a být slečnou ve společnosti ve 40 není úplně příjemné. Chce to pak silnou osobnost, která ustojí narážky okolí, kamarádi, rodina. Chlap je pak od narození. Chlap je pan od narození. My se stáváme paní svatbou. Je to názor, že já si myslím, že prostě 40-letá slečna potom se dostává spíš do biologických kleští, pokud by chtěla zakládat rodinu. Že? Takže tam bych to viděl, jo, že to jsou i biologické hodiny, proč vlastně ta žena chce se vdávat. Mm-hmm. Já bych si přítele moc ráda vzala, ale on se ženit moc nechce. Nechci ho ke svatbě nutit těhotenstvím. Co mám dělat? No rozhodně nenutit ke svatbě těhotenstvím, protože to je největší zrada, kterou by mohl její partner jakoby vnímat. Setkáváte se s tím často? Neřekl bych často, ale setkávám se s tím, že pokud se partner, manžel dozví o tom, že vlastně ta žena na ní uhrála boudu, že to těhotenství vlastně je její vlastně nějaká akce, tak to naruší obrovsky jakoby důvěru toho vztahu a často ty vztahy končí i přes můj vstup do toho terapeutického. Mm-hmm. Tak máme čas na poslední otázku, takže já to tady rychle... Přítel mě každý rok na naše výročí žádá o ruku, jsme spolu 5 let a já se bojím, že pokud ho budu odmítat, opustí mě. Já se ale vdávat zatím nechci. Jak byste mi doporučili situaci řešit? Otázka je vlastně, proč se nechce vdávat. Že? Samozřejmě pokud se nechce vdávat, tak by měla sdělit svému partnerovi, proč se nechce vdávat a aby se neustále vlastně ten muž nesnažil. Protože pokud se bude snažit a bude odmítán, no tak samozřejmě se přestane snažit a až přijde ten čas, tak to neudělá. Tolik čas, který jsme měli. Lucián Kantor, manželský poradce v Lady M, vám děkujeme za návštěvu. Budeme se zase těšit.